Máte nějakého bitkaře v Olympu? Jako kdo je připravený se za všechny postavit? A počkej, bitkaře. S náma jezdíval dřív Jirka Lábus, ale on skončil už jako to. On se párkrát se popral prostě a pak jsem říkal, už to nedělá nám to dobrý jméno. Jo. Tak jako to. My máme hráče, my to máme opačně. My máme hráče, který je nejslušnější, nikdy ho nic nevyprovokuje a ten se pozná toho, že on má rukavice jako kočičí pacičky takový, takže jako má, že hraje v rukavičkách jako, tak ten, tak takovýho hráče máme. My to máme opačně, my jako razíme ten gentlemanský hokej jako již. A s váma hraje i Mirek Topolánek, že jo? Mm-hmm. Vrcholná politika. A ten se nepere třeba? Mirek se nepere. Ne. Ten jenom nadává, ale nepere se. Co hraje za pozici? To je centr. Vepředu. Hodně vepředu.